Asi vám všem jasné, proč jsem dala této výstavě název srdeční záležitost, protože většinou výtvarník si dá název obrazy a hotovo, protože ty obrazy to říkají za nás. Tato výstava je pro mě velkou srdečnou záležitostí, možná největší, co se týká mé práce, protože já jsem se tady narodila. Já jsem se narodila v Podbrezové, odsud pocházím a vyrůstala jsem tady do 15 let. Měla jsem nádherné dětství v překrásné krajině a říká se, kde člověk vyrůstal, naučil se chodit a naučil mluvit, tak to je jeho rodný kraj a jeho rodný jazyk. Moc se omlouvám, že mluvím česky, protože na Moravě a v Čechách měla jsem moravské rodiče, jsem vyrůst už potom pokračovala dál a už se víc vyjadřuju v češtině, líp se mi mluví. Ale slovenčina, moje srdce, je moje vášeň, jsou moje city a velmi si to ctím. Když člověk se sem vrací, jezdím tady tak jednou, dvakrát za rok, tak můj syn se schovává za dveře, protože on vždycky říkají děcka, mami, ty, když přijdeš na Slovensko, ty se strašně změníš. Oni trošku tam cítí ty moje emoce, ty moje city a člověk, když přijíždí do svého rodného kraje, žije někde jinde. To možná někteří tady znáte, tak se stává trochu dítětem a to, co se zažije v dětství poprvé, kde známe, kde roste jaká kytka, kam vede jakýkoliv chodníček, to fakt kolem té Podbrezové a v těch obcích znám, tak to je pro vás hrozně silné a pak se vracíte a zdá se vám všechno moc maličké, pak vám volá kamarád ze Slovenska a vy zblahé posloucháte nádhernou slovenčinu. Dělá mi to strašně dobře. Tak jenom taková emotivní vsuvka o mě, taková lidská, jinak na Moravě žiju 40 let, ta Českomoravská Vysočina je velice podobná tady tomu kraji. Jsou tam kopečky, proto tam můžu být a mám tam milého muže, malíře a svoji rodinu. Takže tak. A teď jenom obrazu maličko, je to enkaustika. Je to technika, která je míchaná s voskem. A čím dál víc kráčím k abstrakci, ale zase musím si přiznat svoji sílu životní i inspirační beru ze svého dětství, ze Slovenska, z folkloru, z výšivek, z krajiny, z přírody a z takové zvláštní divoké vášně, která tady je. Tak vám moc děkuju, že jste přišli, že si uděláte čas, že jsou lidi, kteří v této uspěchané době se zastaví a chtějí naslouchat, chtějí trošku vnímat. Nedá se to hned vůbec, je potřeba si zvykat a čekat, až to k nám přijde. A jsem vám moc vděčná, že jste přišli mě podpořit, protože mi na to moc záleží. Děkuju vám. Děkuji, že mi dovolil nebo pomohl uskutečnit výstavu u něho. A moc děkuji moje sestřenici, která to všechno spískala. O paní Kalové, to vám budu povídat, to byl ten úvod. Velmi pěkně děkuji. Poprosím ještě. Dovolíte, aby jsem vás představil, ale to možná jako mě i bylo, protože váš spolužák. Dovolím si představit. Nečekala jsem, že můžu poprosit ještě kolegu a milého kamaráda, sochaře Igora Mostného z Trenčína. Dobrý večer. Vynikajícího výtvarníka, aby mi řekl jenom aspoň trošku odborného slova, jestli to vydržíte, prosím vás, já si to musím užít teď tady, tak jenom chviličku ještě vás poprosím. Ak dovolíte, bylo vždy dobrý zvykom, že výstavy, alebo na výstavách oslovovali kolegovia výstavujúceho autora. Takže ja by som sa pripojil tejto tradícii, ktorá sa troška už ako keby sa vytratila. Takže ja by som chcel pozdraviť tento večer Boženku, veľmi dobrú priateľku, ktorú poznám vďaka ďalšej kolegyni cez Evu Vyšakovú Abelovú, ktorá bola aj spolužiačkou na Pražskej akadémii výtvarných umení. Kamarádka největší. A největší kamarádka. Pozrite sa, Boženka maluje tak, ako cíti srdcom. U nej prostě excelentná technika eukamstiky, kterou ako povýšila do také roviny, že vlastně vás zaplaví tou farbou. Je to obrovský dar od nej, že niečo také dokáže na takú plochu exponovať. Je to citová rovina, ktorá zasiahne, myslím si, každého z nás.
Takže je veľmi pekne ďakujem za to, že môžeme tieto excelentné obrázky vnímať tej rovine, aké ju vnímame, a že je obdarená tým darom, ktorý je obdarená, a že dokáže to tlmočiť ďalej. Čiže je veľmi pekne ďakujem za krásne obrazy, ktoré tu dnes predstavuje. Ďakujem veľmi pekne. Ja za pochvalu. Ďakujem.